pokud získáme 20 trofejí, tak otevřeme tenhle mystery box. Pokud jich získáme 90, tak se posuneme na lepší mystery box a takhle to jde až do 750. Trofej získáme tak, že porazíme nějakou mapu. Tak jsem si řekl, že by to bylo možná super spojit s tím, že se rovnou vyděláme nějaký cash a půjdeme dokončit nějaký mapy, získat trofeje, protože to se mnoho nedělal. Pojďme nejdřív na easy. A jo, pojďme zkusit tady tu novou mapu Scrapyard. Nebudu používat výjimečně double cash, aby to bylo aspoň trošku fair. Tak plopnul jsem sem Johanku a jdeme porazit 40 kol. Vidím jsem inženýra, protože budu co nejrychleji chtít koupit balloon trapu. Kamo, ten týpek se s ním vůbec nepáře. On je nenechá ani vyjet. A máme pastičku. Kámo, ne, on to dal na druhou stranu. Za co tě platím, kámo? Dobře, to nevyšlo úplně podle plánu. Ale i přesto se mi podařilo, bez větších problémů, projít to, získat teda 82 cashů a jednu trofej. Teďka musíme udělat to samý, ale pouze s primary opičkama. Já si osobně myslím, že by mi stačila možná jenom Johanka, ale hej, dáme jim šanci. Užiju starý dobrý tech shooter, kámo. Úžasná věžička. Máme more techs, even more tech sprayer. Rychlejší útoky, ještě rychlejší útoky. Zbytečně rychlý ultra OP útoky. Kámo, tohle je jedna z mých nejoblíbenějších věží. Tak pořešíme Kejmou takhle a myslím si, že do konce hry můžeme poječilovat. A jo, tady s vylepšeným Glugunnerem máme prakticky hotovo, level 39. Celkem tutoriály. Když kamo, dostali se mi dál než předtím, to je trošku trapný. Další trofej, 80 cash. A poslední na easy je deflace. Začínáte kolo 31, máte 20 000 cash, ale nemůžete vydělat žádný další. Takže bychom je měli využít nějak rozumně. Myslím si, že moje strategie by mohla být taková, že sem dáme vesničku a 5 druidů, jestli se sem sakra vejdou někam. Perfektní. A na každýho dáme 204. Ne, 024 takhle. Tak dáme jim kemo detekci. Já na toho posledního to nevyšlo, ale i tak by to mělo stačit. Tak se předvejte, chlapci, jestli to zvládnete až do kola 60. A ty druidi se vlastně boostí navzájem. Mně tak došlo, že oni možná nemůžou popovat ocelový. To jsem nedomyslel. Guys, jste v pohodě? Jste dobrý? Na kolo 49 docela jako nic slavného. To bude dobrý. OK, beru zpátky, tohle vůbec není dobrý. Mám pocit, že tahle taktika nevyjde. OK, zvolil jsem alternativní taktiku, kdy jsem tam naházel hromadu různých opiček. Máme tady Necromancera, naší hrdinku, Arcane Mastery, Glugunnera, Dartling Gunnera, a to je všechno. Tohle už si s tím musí poradit sakra. Tak jo, kolo 50 a už teďko to jde třeba 100x líp než předtím, takže jo. Druid spam si myslím, že se vyplatí jenom od nějakého vyššího levelu, kdy můžete mít i toho hlavního druida. A jo, kolo 60, mám pocit, že se ani nezapotili pořádně. Krásný, dalších 80 cashů a jedna trofej. To byly všechny easy mody, pojďme teďko na medium. Všechno je dražší, nemáme ani původně na Adoru, ale na to snad vlastně našetříme relativně rychle z Dart Monkey zadarmo z talentů. Tak to by bylo. Když zvolím asi stejnou taktiku s tech shooterem, i když teda už toho mám trošku bubkill, snad to bude dobrá investice tady. A myslím, že se nám vyplatí i jedna banánová farma v tenhle moment. Tak, počkej, kam jí? Dá se tady vůbec někam umístit, sakra práce? Ok, tady, tak, kupíme Mortex, rychlejší střílení, upgrade banánové farmy. Další upgrade banánové farmy. Tak, crossbow na Kejmo balonky. A máme prachy na marketplace, super. Teďka máme overdrive a možná našetříme na tech zone, i když ne, 20 000 je fakt hodně. Máme alchymistu. Dáme mu berserker brew. Dáme jen tady primary training. Radar scan pro tech zone. A uvidíme, jestli se nám podaří našetřit 20 000, kam bylo by to super. Kamo, ono se to povedlo. OK, teď už si můžu dát jenom ruce za hlavu a sledovat, jak vyhraju. Tak hotovo, to bylo celkem jednoduchý. Největší popkal mě dokonce ten základní opičák. Máme dvě trofeje, cool. Tak teďka to vezmeme pozadu, to by mohlo být docela dobrý. Že tady máte reálně dost víc místa nastavění. A viděl bych to na dost podobnou strategii. Možná teď koupíme i Dartling Gunnera. Jo, jak jsem říkal, dost podobná taktika, prakticky identická. A funguje to hezky. Ale jo, jak jsem slíbil, přidáme i toho Dartling Gunnera. Proč sakra ne? Dáme mu tady laser. Ještě lepší laser. Ne kámo, ten nejlepší laser mu dáme. Oh yes, přímo paprsek. BTD 6 je úžasný, život je úžasný taky. Ne, není. Tak kámo, život je přeceňovaný. Můžete to vyjádřit klidně tímhle merchem, kdybyste chtěli, jo? Je aktuálně dostupný, je to úplně nová kolekce. Extrémně lit, materiál strašně pohodlný. Máte od první odkaz popisku videa, pak doporučuji.
OK, další dvě trofeje, 137 cashů, super. Military only, dobře. Pouze military, no, to bude sranda. Problém je, že nemůžeme začít s Dart Monkey zadarmo, takže jo, já začnu tady s tím Dartling Gunrem rovnou. O ne, já jsem zapomněl, že nehrajeme z druhé strany. Tak jdem na to, kámo, ty mi musíš nastřelit 900 na Adoru. To je aim, jak já na záchodě po třech pivech, teda kámo, fakt dobrá práce. No, tohle je trochu awkward. Jsem nějaký nepopnul a teďko je, musím tady hantit. Ale máme Adoru, což je docela adorable. Udělám to. Tak je přesnější střelby. Není tam žádná voda, rád bych použil bukaníra a to druhýho, ale nechci si kupovat balonek, protože teda bazének, protože je celá pointa, že šetřím prachy. Oh, to je pozdravný. Tak, lejzříky. Sniper na této mapě pěkně se dá říct, že k ničemu, protože až ho postavíte kamkoliv, tak nemůže střílet na většinu mapy, jo, vlastně. Nikde by tady pro něj nebylo moc praktický místo. Tohle ničemu nevadí, protože je tady pilot helikopterovi, který nás snad v klidu potahá. Tak tady máš umělou inteligenci, buď samostatný, kámo. Tak, rychlejší barrel spin. Barrel spin, to je strašně český. Wow. Chlapci, když dneska fakt zamakáte a protáhnete mě tady tím, tak dostanete i večeři. A nebude prošla, přísám, že to bude MRčko a bude dobrý. Možná, zase nesmíme rozmazlovat. Tak, ještě lepší lejzřík. Už to smaží, kámo. Tak, jedna helikoptera Apačova, teda není to ještě Apač Prime, ale i tak. Myslím si, že to na nás potáhá kvalitně, za cecíky, teda co? A aby se neřeklo, že nadržuju helikoptéře před klasickým letadílkem, tak jednou taky zaplatím, OK. A jo, to bylo 60 kol, laserovej týpek 420 to potahal, další dvě trofé. Poslední nám tady zbývá Apopalips. Jo, tady na vás nikdo nečeká, tady prostě od začátku jedete, je to celkem drsný. Každopádně jo, je to úplně stejný, musíme porazit 60 kol, máme tady k dispozici dokonce všechny v věže, takže to bude easy. Osobně mi teda přijde, že je to trošku těžší než předtím, že jsou ty balonky silnější, tak máte méně životů, jak na to koukám, ale pořád je to medium. Tak pojel jsem množit 3500 na balon trapu, takže teď to bude mít o něco jednodušší snad. Já bych teda potřeboval, jako aby se do ní i něco jako dostalo, to by bylo skvělý, kámo. Jo, a tyhle ty tím projdou, aha. Topka, kámo. Já bych ti rád pomohl, ale... Bro, tohle je frustrující. No, všechno už je takový mnohem rozjetější, řekněme, farmí. Tady týpek už mi dokonce sebral jednu plnou pás, takže se mi začíná pomalu vracet. Dal jsem si sem čaroděj, aby mi odhaloval všechny kejmo balonky. Přemýšlím, jestli nebyl lepší nápad dát tam tady cleansing foam. Ale to je old historie. A jo, poměrně tradičně pohoda, dvě trofeje. To bylo všechny medium, fakt to musím říct, musím uznat, že to vypadá fakt dobře ty rewardy tady. Pojďme na hard. Jo, 80 kol, méně životů, všechno ještě dražší, let's go. A já mám pocit, že bude na čase přesunout se na Béňu, protože jo, 80 kol si myslím, že už se celkem vyplatí, takže na něj rád našetřím. Nevím, co dělá přesně tato věc, ale popne to nějaký balonky. Cool. Tak, tady ho umístíme. Tak a vrátím se ke své taktice s tech shooterem, protože ta byla velmi silná. Paráda, našetřili jsme na overdrive, super, to nás opět nějakou chvilku potahá. O ne, já nemám nic, ojojoj, ok, to je velká chyba tohle, takže tohle budu platit, jo. A jako to velmi, tyjo, možná teďko i prohrajeme, kámo. Na flashbombu asi nemám prachy, tyjo, se bojím. Nezapomínejte, že když nemáte Adoru, tak ty ocelový nepopnete, já mám pocit, že to je můj konec tohle. Ne, není, OK, dostali jsme druhou šanci, super, tak to bych měl rychle napravit. Jo, on tenhle ten šáša tu... Nemůžeš, kámo, změnit, kam se dává ta... Jo, firewall, dobrý, můžeš. Mně se tady šplouchá, kámo, nemám šaj, na co to je, ale jsou to fakt divný zvuky. Každopádně máme dva marketplacey, takže pasivní příjem je tady, krvácení z konečníku je pryč. Jo, a teď by asi nebylo od věci našetřit na ten tech zone, doufám, že těch 20 000 není moc velký challenge. Případně můžu mít takový mezikrox tady z Dragon's Breath. Jo, máme tech zone, ale tady budeme se snažit trochu víc, tady to bude chtít víc upgradeů, takže ještě se určitě hodím znovu toho Dartling Gunnera, protože tady funguje úplně jako excelentně. Vzhledem k tomu, že před sebou mám ještě 25 kol, tak si zaplatíme i vylepšený marketplace za 16 200. Akcelerátor plazmovy. Pták ohnivy, máme všechno. Tak, ještě jsem přikoupil pár upgradeů, tady alchymistů, blue gunnera a hej, všechno jde podle plánu, vlastně je to docela easy.
Přemýšlím nad tím, jestli by úplně jako realisticky bylo možné v tady tom módu koupit nějaký paragon, ale myslím si, že ne. Myslím si, že do 80. kola ty prachy prostě nenašetříte, ani kdybyste se zbláznili na to, abyste měli 3 maximální upgrade od všeho. Jo. Tady ten je celkem levnej, 24 000, 22, 27, ale potom tohle stojí 600 000 a 600 000 myslím, že jsem tady nenašetřil zatím. Koupím Ultra Juggernauta jen tak, proč ne zakra, protože můžu, kámo, mám rád koule. Ne, že to vytrhnete z kontextu tohle. Tak to bylo easy, za to máme už 4 trofeje a 220 cashů. Stonks? Tohle je mod, kde můžeme používat pouze magické opičky. A musím říct, že ten bude docela těžký. Nejsem si jistý, jestli tady chci používat Béňu, protože si myslím, že budeme potřebovat něco, co nás odstartuje. Ale zároveň jsou tady jiné možnosti. Ale jo, myslím, že tady vezmeme Obina. Počkej, co na ní vezmeme za skin. Třeba tenhle ten. A jo, hodím Obina sem. A budeme šetřit asi na druidy, protože to bude docela dobrá gameová věžička. Tak první druida můžeme položit sem, protože ten nebude na naší poplast strategii. Spíš bych si chtěl našetřit Jungle's Bounty do začátku, abychom měli nějaký příjem. Tak super, máme Dread of Druida z džungle a jo, než otříme 5000, tak to bude vyžadovat ještě nějaký mid-tier progress, takže vezmeme Wizarda a koupíme u něj Shimmer, ať se zbavíme Kaimo problémů. Tak sem, pane. Tak koupím i Wall of Fire, což teda mimochodem vždycky myslel, že jde targetovat, ale jo, ne, to jde ten Shimmer, aha. Tak a teďko doufám, že se nám podaří našetřit 5400 na Jungle's Bounty, uvidíme, jestli to půjde. Světe, div se, ono to šlo, skvělý, takže jo, teďko máme nějaký extra příjem a taky samozřejmě docela silnou jednotku. No a jako další začneme stakovat druidy v nějakém větším množství, začneme budovat naší poplast armádu. Teda musím říct, že nemám úplně dobrý pocit z toho, jak si počínají s tady tím velkým, ne dobrý, nakonec to zvládli, pohoda, hoda. Tak, první poplast. Druhý. Náš největší problém jsou ty Kaimo, protože často nestíháme dostatečně rychle odhalit. Že možná by nebylo od věci pořídit sem i ještě jednoho Shimmer kouzelníka. Takže jo, já ho dám. Počkej, a dokáže on? O ne, on mě nedokáže zbavit těhle, že? Dobrý, druidi to naštěstí mají teda, ale možná, dámy a pánové, budeme si pořídit jednoho ninju. Máme tam flashbombu a jo, to bude pro teď dočasné řešení. Tak, už máme Krakena, to znamená extra příjem. Myslím si, že tohle to mělo být něco, co nám po nějaký chvilce vydělá prachy, že jo? To je v podstatě Belundrapa. Ano, je to tak. Ok, pořídíme Necromancera jednoho. No a teď potřebujeme něco, co nás protáhne do reálného late gameu, což bude pravděpodobně Avatar of the Wrath a nebo Spirit of the Forest. Teďko přemýšlím vlastně, co bude strategičtější koupit dřív, ale myslím, že Spirit of the Forest, protože nám může pomoct našetřit na toho druhého parchanta. Tak zkusím našetřit 37 000, ale je to docela odvážný. Je možný, že kámo, toho budu litovat, že jsem to udělal. Jinak důvod, proč to stavím všechno takhle u začátku a nestavím to na nějakém strategičtějším místě, je hlavně protože chci co nejvíc zkrátit dobu hraní, to je celý. No, můžeme koupit Ducha lesa skoro za 37 000, ale přemýšlím nad tím, že v tenhle moment bude lepší koupit prostě Prince of Darkness, protože už před sebou máme jenom 4 kola, koupím Sticky Bombu, aby jsme nějak pořešili ty Kaimo. A teda Kaimo, ty velký potvory jsem myslel samozřejmě. A jo, koupím pár levných upgradeů a myslím si, že jsme úplně v pohodě vyhráli. Druidi potahali, no. Já mám pocit, že toho týpka musel dubovat Schwarzenegger, poslouchejte to. To zní úplně extrémně jak Arnold Schwarzenegger. No a jo, kolo 82-4-0 druid, 123 000 pop count, to je moc pěkný. Další 4 trofeje. Tak jo, alternativní balloon rounds v podstatě znamená, že věci nebudou vůbec v normálním pořadí. Například Kaimo balonky přijdou už v 5. kole, takže jo, budem se muset zatraceně snažit. Nechal jsem si toho Obina, ale to vlastně není, no jako, ono to s tím asi půjde, můžeme ho vzít. Proč ne, kámo, já ty druidy mám rád. Je to silná strategie, proč ji nevyužít, ale teda neměl jsem to úplně původně v plánu. Tak a musíme rychle teda platit Enhanced Eyesight, protože nám tady půjdou, jako nemusel bych, no, mohl bych to řešit samozřejmě jinak, jako třeba nechat je projít. Přemýšlím, jak budeme řešit ocelový, možná on vlastně tady Obin by to docela mohl zvládnout, že jo, ok, já budu šetřit na banánovou farmu, snad toho nebudu litovat, jo, právě to je v pohodě. No kámo, tvůj jediný úkol, já jsem koupil čarodě a jeho jediný úkol byl, aby mě zbavil týhle potvory. Takže hádejte, co udělal, nezbavil mě týhle potvory. Ty, proč? O ne, on neměl fireball. Ok, to snad přežijeme jeden, to bude v pohodě. Ale jsem na něj trošku naštvaný teda. Tak, Shimmer dostaneš, kámo, a makej. O, kámo!
Wow, ok, jako na kolo 40 dostanete Fortified Moab, což nevidím úplně růžově s tím, že bys ho zvládli zabít. Ok, podařilo se jim to, ty kráso. To je docela drsný. Jo, kolo 47, 48 máme jednu Jungle's Bounty a zoufale šetřím na poplasty, aby jsme tady vybudovali nějakou druidovskou základnu. O ne, kamo. Postavíte se prosím od... Jo, dobrý. No, tyhle mi dělají celkem problém, tyhle, ok. Co s tím můžeme udělat s těma purple? Teoreticky Ninja Monkey by to mohl zvládnout, že jo? Ty kamo, tohle je fakt zatraceně drsný kolo. O ne. Ok, bojím se, že tohle je náš konec, dámy a pánové, nedokážu představit, jak tohleto... Vy, oni to dali? What? No, přemýšlím, co dál, vzhledem k tomu, že tady mám velkou volbu možností, tak se hodím jednoho Dartling Gunnera. Ten se mi v minulosti velmi osvědčil, řekněme. A tady se mi válí hromada prachu. Ok, ty fialový mi dělají velký problém. A dobrý, ne, zatím nic neprošlo, kámo, zatím jsme v suchu, ale jakmile jednou něco projde, tak je to konec. Tak skvělý, máme silnější laser, to se rozhodně bude honit, ten popcount tady jako bude profit. Narval jsem to tady tak šikovně, že se mi sem jako nevejde nějak efektivně vesnička, takže to budeme se zvládnout bez ní. Ale myslím si, že úplně teoreticky bychom mohli našetřit na Spectre, což je moje jedna z nejoblíbenějších věžíček. Tak máme Spectre a jo, od teď si myslím, že už jsou tři kola, kámo, tady už se nemůže stát nic moc nepředvídatelného. Je se zajímavý, že fakt skoro největší popcounty mají tady ti druidi, kteří jsou dost levný, ty Jungle's Bounty, do toho ještě vydělávají prachy. Myslím, že v kombinaci s Obinem jsou fakt strašně silný. A taky jsem Obina umístil špatně, protože má jenom 300 banánů, kdyby ho umístil sem a toho Krakena dával na tu hlavní trať, na tu první, tak by nám vydělalo mnohem víc, jenom takový postřeh a doporučení. Kamo, tak tenhle je ale strašně silný, ten popcount mu lítá, tenhle už má teda taky 120 000, oba jsou úplně šílený. Myslím teoreticky, že ho mohl dát tohle a byl by mnohem šílenější. No jo, to byly alternativní kola. Kámo, máme bednu na kolechtění. Ok, co v ní bude? Co tam bude, kámo? Můžu si vybrat? Ok, to nalevo. Instamanky, Dartling Gunner, aha, dostanu obojí. Instamanky, Alchemista. Super. Jo, a tohle to můžeme farmit pořád dokola do té doby, než se dostaneme k té lepší. Samozřejmě tyhle ty easy mapy, tak z toho získáváte málo. Když to kdybych šel tady do nějakých mnohem těžších, tak tady za hard dostanete už 7, ale moje kolektorský srdíčko prostě potřebuje udělat po pořadě úplně všechno. O můj bože, koukám, že na Lotuskovém ostrově máte bonusové odměny za všechno. 6 za easy. Každopádně jo, příště se zkusíme dostat těm lepším. Jaká má hlavní věc, co se mi líbí, tak je tady ten seznam těch medailí, jo. Tak pro mě to, z čeho vyplesá srdíčko. Ale nějaký lidi to mají úplně plný, což je šílený. Pokud byste chtěli víc videí z toho TR6, určitě se jim dáte palec hore. To bude všechno pro tenhle video, mějte se krásně zatím. Čau!